Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, které mezi sebou mají nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Frankovi. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se do Nesalieri. Zdarec lidi, já vás tady vítám u návštěvlejší společnosti. Každopádně jsem rád, že se vám líbí moje tvorba, ale taky jsem zároveň koukal, že hromada z vás mě ještě neodbírá, takže pokud u mě nemáte odběr a koukáte se na moje videa, tak tam ten odběr hoďte. Vás to nic nestojí, mě tím mega pomůžete a uděláte mi tím neskutečnou radost. No a my jdeme hrát. Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá pálka. Když si někoho praštíš zezadu do hlavy, hned tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Tak my si to tady teda pozbíráme od toho Vincenta všecko, jo, schováme to rovnou, aby jsme to neměli vytažený. Každopádně ještě než se dostaneme k samotnému hraní, dámy a pánové, tak u mě na kanále probíhalo hlasování o to, jakou hru bychom měli hrát dál, a vzhledem k tomu, že jste si vyhlasovali tak nějak všichni celkově to Need for Speed Most Wanted, tak já bych to udělal, že následovně, natočil bych ještě pár dílů Mafie, buď to tento týden, že nějako, já nevím, vycházelo by to na neděli 4. února, tak by mohlo být buď to první video, anebo až že za týden, ale každopádně buď teď v neděli, nebo příští neděli už automaticky odstartuju tu sérii Need for Speed Most Wanted, takže se máte určitě na co těšit, no a my jdeme tak nějak hrát.
Super. Ralf nic. Ahoj, ty tu Tome. OK, Ralf nás akorát pozdravil, fajn. Takže my si tady vezmeme toho našeho Tora a jedeme pro toho Salvatora. Výborně. Jdem. Takže teda on je v Bokenu na začátku, teda tam někde u toho rohu. Tam my ho nabereme, pak s ním pojedeme na tu vilu. No, jak to mám dneska tak nějak v plánu? Nechci tam nějak v té vile střílet, chtěl bych to tam projít tak nějak jakože v klidu, úplně potichu. Vymlátíte tam baseballkou pokud možno a vrátit se zpátky, že jo, samozřejmě. Počkej, do Hobokenu by to mohlo být rychlejší tury, tak já pojedu zase tury. To by mohlo být tak nějak, že nejrychlejc. Jo, tady si zase musím dát tu manuální převodovku a švihnout si tam jedničku, jinak to nevědu, jinak to budu vidět týden. Tak super, teď už si zase můžu vypnout a už zase můžu jet na ten automat. Tady je dobrý u tady té cesty, že jakoby jedeme furt rovně a nikde extra moc nezatáčíme, vlastně až na konci, takže to furt můžeme hulit, jo. Takže vlastně tohle je, dalo by se říct, do Hobokenu celkem nejrychlejší cesta, takže pohoda. Když bychom to brali tak, že jedete vlastně tunelem, pak musíte přes Julianyho most, pak se tam ještě jakoby všude proplejtáte a tak, tady vlastně najedete akorát, že nahoru do Chinatownu a pak už valíte skoro furt jenom rovně. Až na konci vlastně se dáte doprava a pak už jste v Hobokenu, což je vlastně za mě nejrychlejší cesta. Ale je to jenom z toho důvodu, že tady to fakt jako konstantně můžete valit, že jo, takže jako kdyby to šlo i těma ostatníma směrama, tak samozřejmě, že by existovala kratší cesta, ale nebo kratší, ona je kratší, ale podle je rychlejší. Prostě chápete, zkrátka. Je to delší, ale za to horší cesta. Prostě zkrátka a to se vyplatí. Jo, ty bengáči se tam dobře rozjebali. No, naštěstí už po mně nejdou, takže je to v pohodě. No, my tady vyzvedneme teda toho Salvátora a pojedeme nahoru do toho Oak Hillu, pokud se nepletu, nebo je to v Oak Woodu. Tohle. Mám také pocit, ale že to bylo nahoře v Oak Hillu. Tak, teď jsem se úplně nemohl vymáčknout, co jsem ze sebe chtěl dostat, tak pojď Salvátore. Zdravím vás, pane, můžeme vyrazit. Skvělý, tak jedeme. Tak, teď on tady něco bude mít v tom autě, podle mě. Takže ty prej umíš otevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každý, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. Mám takový pocit, že tady už asi domluvil. No, každopádně, takže teď jedeme do toho Oak Hillu, pokud se nepletu, jasně, že je to v Oak Hillu. Ježišmarja, policajti, já jsem zvědavý, jak se tady vyškrábu nahoru. Tady asi nejspíš budu muset použít zase a opět manuální převodovku. Hej, tak ale co to je tohle sto? Viděli jste, jak mě to úplně vymrštilo? A jako co to je tohle sto? Jeď. No, ono to půjde. Co jsem to trochu naboural, ale jakoby já si myslím, že to bude v pohodě. Jak už jsem se vyškrábal tady, tak to už se vyškrábu. Tady ty auta už jsou docela v pohodě. To není jako ty starý auta, ty první. Protože s nima tenhle kopec svět je jako fakt nereální. Jo. To jako, bych chtěl vidět někoho, kdo by to vyjížděl třeba s Boltem. Jo. To může být fakt docela fajn challenge. Jo. Vyjíždět celý kopec do Oak Hillu s Boltem. Ale tak podle mě z druhé strany by se tam asi nechalo dojet, ne? Co myslíte, dámy a pánové? Schválně, rozjeďte do komentářů, jestli jste někdy se pokoušel vyjet do Oak Hillu s Boltem. Po případě, kudy jste jeli a jestli se to dalo nebo nedalo vyjet. Hrozně mě to zajímá, protože ty jo, vidíš to, já tady mám zase manuální převodovku tady mám a zase tady melu úplný půjčoviny. Tak, my už jsme tady. Tak jsme tady. Tady zaparkuju. Jak rozumně? Rozumně, nerozumně, tohle stačí. Jdeme tam. Tak pojď, Salvátore, otevři to.
Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. Tak mi to otevři a já tam chci jít. Dělej, vypáči to. Hej, to mě tady úplně nejvíc fascinuje. Víš co, prokurátorova vila, já tady stojím takhle na prasáka, tady jezdí lidi, tamhle máš chodník, tamhle jede nějaká borka, víš co, a my se sem vloupáme. A jdeme tam. Buď absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu. Tak, uděláme to asi tak, jak jsem říkal na začátku. Počkej tady. Tak, tohle salátora tady uklidím. Jo, a já si skočím takhle sem, vytáhnu si baseballku. Tak, počkám si tady na tohle Loizu. Já ho chci vidět, tamhle jde. Doufám, že si mě nevšimne. Ne, dobrý, nevšimne. Tak, pohoda. Tak, teď mu jednu natankuju. Se to trošku kouslo, ale to nevadí. Hele, tady máme nějaký klíč, kámo. Sice nevím, od čeho je, ale já chci tu baseballku. Vezmu si baseballku a jdu vyndat tamhle z toho. Počkej, tady nikdo není? Ne, není, dobrý. Tak já jdu vyndat teda tohodle tý, nevím, pergole, nebo jak bych to nazval. Počkej, tak pojď, taky ti tady jednu křápnu takhle zezadu, pojď. Tak vezmu si pampu. Tady si vezmu tu baseballku. Tak, a teď kde jsou další, dámy a pánové? Já vím, že tady někde chodí tenhle ten Loiza, jo. Ale absolutně nevím, kam chodí. Já ho tady budu chvilku pozorovat, dámy a pánové. A pak, až bude dobrá příležitost, tak ho klepnu. Hele, já bych mohl počkat, až se otočí a půjde tam. A pak se otočí. No, hele, teď je nejlepší příležitost. A jdu na něj. Jdu ho tam klepnout trošku. Tak, teď by měl jít tamhle. A tady by se měl správně, že zastavit. Teda, jo, ano, a plesk můj. Super. Tak nemáš něco u sebe, nemáš nic. Tamhle ty dva, budu je hrotit, nebudu je hrotit, oni jsou dva, ty vole. A když bych je chtěl vyklepnout, tak to půjde hodně, hodně stěžka. Jináč ještě vím, že je vevnitř jakoby, že ta ženská, nebo co, ale oni budou ještě dva ty sekuritáci, nebo dva ty mafiáni tam vzadu. Ať se nepletu, ale já nevím, jestli se k ním dokážu dostat bez toho, aniž by mě sundali, nebo ne. Okej, okay. Do píči. No, výborně, tak teď už jsem to posral, ano. Teď už jsem to zesral, jak nejvíc jsem mohl, takže už se tady kropí, dáme pánové. Už se kropí, už se tomu nevyhneme. Takže nevadí, tím se mám pocit posralo a asi jenom to, že na konci nám Salátor měl ukrást auto a teď nám ho neukradne, protože prostě ten týpek ujede. Jo, kde jsou ty dva nímandi, ty vole? Oni tam nejsou, nebo jako co to je, kde jsou? Počkej, oni musí být někde vevnitř, ty jo. A já nechci ohrozit Salátora, toho nechám tam, ať je teďka zakempenej. Kde? Tak pojď, tady to je jako kdo z koho teďka. Kde ta baba, vole? Umři, vole. Tak. Super. Ještě někde někdo? Já mám takový pocit, že to jsou tady všichni, takhle už. Že už jsou jako, že všichni vykropení. A teď už tady nikdo nemůže být. Tak, já jdu teda pro toho Salvátora, honem rychle. Vezmu tady tudy. Když ty vole, já vůbec nevím, proč jdu tudy, takhle blbě. Mohl jsem to vzít zkrátkou, jít prostředkem, ale to nevadí. Protože on je vlastně tamhle ten Salátor. Tak. Ale už jsme u něj. Ne, vlastně on je na druhé straně, on je tady, ty vole, kam jdu? On je tady. Pojď za mnou. Tak, pojď za mnou a my teda půjdeme otevřít ten safe, pokud se nepletu. Tak, to vezmu tady tudyma. To je ten Salátor, jo, jde, běží, super.
Tam nalítneme, otevřeme ten safe, no a pak zmizíme do prdela, asi to tak vidím, no. Kudy se šlo nahoru? Tady někde mělo být schodiště. Tady ne. Tyvo, proč to hledám takhle blbě? Teď ono bylo schodiště i tady, ono se nechá jít tudy takhle pěkně. Já jsem hrozná jitrnica, ty vole. Jo, a tady to je. Tak, otevři ten safe. Tak, ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Sakra. Vypadá to, že bychom měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. Tak, výborně, já tady teda se beru ty dokumenty. Ne, dobrý, nechal tady to auto, super. Počkej, můžu ho tady? Počkej tady. Tak, já ho tady takhle zablokuju, aby radši nešel. Hele, dobiju si náboje, protože tohle bude randál. Do hajzlu, poplach! Někdo zabil hlídku! Kde seš? Haló? Jeden je dole. Jo, pan radní je tady, toho musíme nechat. A nikdo jiný tady nebyl, jenom jeden. Fakt, jenom jeden, ostatní jsou mrtví. Tak fajn, tak já jdu teda pro toho Salvatora a jdeme odemknout to auto a jdem. Mizíme do prdele, to je super. Pojď za mnou. Sice jsem dostal trošku kropendo, ale mám takový pocit, že jsme to zandali docela v pohodě. Tak, ukaž Salvatore, odemkni mi to auto. Salvatore, počkej tady. Odevři to auto. Můžu to zkusit, pane. Tak, on nám mezi tím odemkne to auto, takže paráda, takže vlastně se to neposralo, tak jak jsem si myslel. A je to, pane. Tím pádem auto máme. Můžeme jet? Hej, tak jako co on dělá? Já jsem ho tam 100% zase glitchnul nějakým stylem. Pojď za mnou. No jasně, já ho musím odglitchnout, super. Nevadí. Hlavně, že jsem na to přišel, víš co? Můžeme jet. Hej, tak to mám úplně nejvíc auto v pohodě. Už mám takový pocit, že tam to jelo trošku rychleji s tento, no uvidíme, jak to pojede. Já už si nepamatuju, jak moc ty auta jezdily dobře. A jedem. Hodíte mě domů, pane. Bydlím přes ulici u stadionu, kousek od místa, co jste mě vyzvedl. Tak, my teda odvezeme domů toho Salvatora. Já mám pocit, že teda ještě bude něco malinko mlít v autě, nebo... Ne? Ne? Ale asi ne. Asi budeme mluvit, až ho odvezem, takže teď bude asi ticho celou cestu. Uvidíme. Já když tak přestanu mluvit, přestanu tady mít. Tak, teď pojedeme dolů, tady musím opatrně, protože tenhle kopec je hodně zrádný. Tady když to hulíme, tak se potom dole rozhulíme takzvaně. Tady opravdu nemá význam jet nějak extra rychle, protože se to fakt nevyplácí. Tak, no dobrý, cíli jsme to na pohodu, tady doprava, už to hulíme furt jenom rovně a jsme vovně a Salvatora odvezeme domů. No dobře, beru zpátky, fajn, možná tohle auto je trošku rychlejší než ten Thor, ale uvidíme. A kam jedeš jako, já jsem na hlavní, vůbec neskoušej. Vůbec to neskoušej mi tam vjet. Ten Salvator bydlel tady kousek, že jo? Už bychom tam měli prakticky bejt. A vyhodit. Jo.
Je to tady. Tak, tady to zastavíme. Tady bydlím. Díky moc. Doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Taky doufám. Dobře se vyspí. Super, Salátora teda máme pořešenýho, no a my valíme do Salieriho baru. Tak to vezmeme zase vrchem. Já bych to vzal zase přes ten Chinatown, bo to bude takový nějaký rychlejší dle mě. Se nebudu zdržovat nikde. Nějaký tunel, Giulianiho most, nebudu se muset nikde vytáčet extra. To vlastně pojedu jenom... Hej, tak ale co to je? Tam jsem měl ještě centimetr místa, víš co? Nevadí. Tak jsem si zasnul aspoň levý světlo. Jdu trošku na prasáka. Doufám, že mi tam nevede ta tramvaj a nesejme mě. Ne, nesejme, pohoda. Policajt je naštěstí jenom pěšák, takže ten mě nedoběhne. To je v pohodě, tomu ujedu. Můžu fiče do toho Salieriho baru. Tak otázka, dáme a pánové, je rychlejší tohle auto anebo ten Thor? To si mám vzít na Morella, tyjo. Jakože tohle je možná rychlejší, jo, ale ten Thor má lepší akceleraci, že prostě zrychlení, chápeš? Kam jedeš, vůbec, neskoušej. Hoho, zase pěšák, to víš, že jo, ani hnout, jasně, jen si řvi. Kámo, mám zavřený okýnka, asi tě sotva uslyším, víš co. Hlavně, že tam řveš a pískáš a všechno možný a utíkáš. Hej, kam jedeš? Tady jedu já. Ou, tohle bylo velmi těsný, ale projel jsem to. Jsme u Salieriho baru, do pohodička, jsme tady plus minus, asi řekl bych stejně. Co to bylo? Jsem chtěl říct, že jsme tady plus minus asi stejně rychle, jako kdyby jsme jeli přes Giulianiho most a ten, chápeš, a ten tunel. A v ten moment jsem se rozmrdal a to mě totálně vykolejilo. Super, že máme tady zaparkovaný nový auto, no a my jdeme asi tak nějak dovnitř a... Je to všechno? Budu tady mazat nějaký auto? Počkej, co bych mohl smazat? Hele, co určitě nebudeme potřebovat, s čím už určitě nebudeme jezdit. Bych tady ty auta tak nějak neskladoval, jak se jmenuje tohle? Tohle je nějaký Bolt teda, jo, dobře. Takže tohle Bolta asi určitě používat nebudeme. No, tady to asi mám pocit, že taky používat úplně nebudeme. Ani do toho nastoupit nemůžu, fajn. Dobře, tak smažeme toho Bolta akorát zatím. Co potřebuješ? Takže Bolta smažeme, já se na vás budu těšit u dalšího videa, dámy a pánové, takže zatím zdarec.